Takže čau, jsem Vedý a vítám na svém kanále Fotolog Deník a vítám vás u prvního dílu ze série From Zero to Hero a je to první díl z FIFA 20, takže tady můžete vidět, že dneska poprvé budeme hrát FIFA 20, byť to jenom demo, tak je to to první video z FIFA 20, tak to pojďme odstartovat pěknými 100 lajky, bude to asi výzva, asi to nedáte, ale pojďme, zkusme na 100 lajků, no a dneska se zahrajou svůj první zápas v demu. Bude to zápas, který si zahrajou v normálním modu výkopu. Když tady dáte 100 lajků, tak budeme točit další díl, druhý díl a ten by byl teda z Volty, kdybyste chtěli. Takže pojďte dát 100 lajků, když tady dáte, budu moc rád to pro vás natočím. Zahrajeme si normální zápas, protože tady jiný než UEFA Champions League zápas zahrát vlastně nejde. No a zahrajeme si za Liverpool, jsem se rozhodl. A proti sobě si dáme nejtěžšího možného soka, což je Real Madrid. Takže už jsme menu, podle toho, co se říkalo, tak by to mělo být jakože lepší herně a tady konečně vidím, jak se koupou přijímáky. Nikdy v životě jsem nekoupal přijímák jako nějak kvalitně a tady vidím, během náběhu si můžete přidat rotaci pomocí. Jo, tak počkej. No, přijímáky mi moc nejdou teda jako. Hudba Ligy mistrů nám tady hraje, nebo znělka Ligy mistrů, no a my si zahrajeme jako, nás jsem zvolil stadion Stamford Bridge, aby to bylo fair pro obě dvě strany, že se nebude hrát ani jeden tým doma, aby to bylo fair. Zvolil jsem opět formaci 4-2-3-1, i když v nové FIFA bych rád preferoval formaci 4-2-4, i když to až v pokročilém stádiu, protože prostě víte, že z začátku nikdy nemůžete hrát moc ofenzivně, to prostě nejde. To se musíte zakládat na pořádným dobrým bránění. No a hned na úvod nepřesná přihrávka Maného. Byla práce, ale Arnold Tomíš přišel, no a musí... Tedy Arnold nějaký hubený kámo, ale strašně vypadá, kdyby nějakou nemoc, ale hrozně. Podívejte na to, jak vypadá ten Arnold. Ajaj, Arnold, další chyba. No a Real šel malém do vedení, jenže Luka Modrič naštěstí nemá ve FIFA dobrý shooting a nic zajímavého z toho nebylo. To brání je strašně těžký, borci, to brání je strašně těžký. Asi na tom AI defending něco bude, protože se brání strašně blbě. Hlavu mám za sebou 14 minut a brání se mi fakt hrozně špatně. Os, výborně Firmino, opět Firmino u míče. Sekačka, nahrávka, Shakiri, ještě sekne. Shakiri, go! Tak to jsem vyřešil pěkně, sympatická zasekávačka a jdeme do jednobrankového vedení. Shakiri dává první gol, no a slyšel jsem taky, že je těžší časovat ty střely, takže uvidíme s tím. První střela načasovaná na parádně. Je ten Arnold vypadá fakt jako hrozně, já proti němu nic nemám, já ho mám rád, ale on vypadá strašně hubeně, ale úplně hrozně. A Arnold opět odebral míč dokonce bez toho, aniž bych stlačil kolečko, takže tak a jdeme dopředu Shakiri. Ten pohyb těch hráčů je normálně reálnější doopravdy. Víte, co bych chtěl zkusit ty nahrávky R1, ono to dost lidí používá a uvidíme, zkusím to použít taky. Ježiš, takhle nahrávka úplně nevyšla, ale je tu šance na break. Teda na break, co to měl jaký break, ale šance pro Bobbyho Firmina. Firmino 2-0. Očividně jsem tu obtížnost profesionál měl tady vyšší, ale myslel jsem si, že na vyšší obtížnost bych hrál fakt špatně, ale nečekaně se mi zatím docela daří. Protože jsem očekával, že World Class by pro mě nebyla v nové FIFA, kdy bude nový gameplay moc jako lehká, nebo myslím si, že bych dostal na zadek. Nicméně tím hraju 2-0 po nějakých 40 minutách, dejme tomu, po 30 minutách na to dále Madrid a asi se omlouvám, příště si dám těžší obtížnost, aby to byla těžší pro mě, omlouvám se za to, nevěděl jsem, jakou obtížnost si mám dát a je to první zápas téhle FIFA. Hazard. Hazardův Bobík odvrací Matip. Hoši, jestli někdo ví, k čemu jsou dobrý ty nahrávky pomocí Salahova bomba! What a goal! Tak to by vypadalo kurně reálně, ale tak takhle, jestli budou vypadat ty střely, tak to bude paráda, kam. Tak tohle si nechám zopakovat, protože ta střela vypadala hodně reálně. A jestli někdo ví, k čemu je dobrý ta nahrávka pomocí E1 a nahrávky, tak mi to napište, prosím. Každopádně parádně, tohle vypadá kurně reálně, i jej palec nahoru za ty střely. Když se nad tím tak zamyslím, tak jsem i rád, že mám lehčí obtížnost, protože zároveň si víc zautočíme a víc si vyzkoušíme tu ofenzivní hru, která bude v téhle FIFA rozhodně důležitější, nebo vždycky se víc vyrábí na tu ofenzivu než na tu defenzivu, to asi chápete. Momo Salah. Dobrý pas. Tady je Shakiri, ale vidíte, prostě jeho nikdo nedobíhá. Shakiri. A tak Shakiri mu teďko utekl zbytečně míč teda. Aha, on to je roh. Zkusíme na přední tyč, Virgil van Dijk. Očividně na tom něco bude, protože tam opět nabíhal dobře.
Konec první půle vedeme 3-0, ale důležité je, že jsme ten zápas o tím užíváme a že to je pěkný zápas. A ne, nejde o ten výsledek, bylo to, že si vyzkoušíme tu hru a sami to tím působí fakt dobře. Nebudeme to protahovat a jdeme pokračovat rovnou do druhé půle. Jiný, dotýka se mi použil, tak Shakiri, pojď. Oh, tohle jsem přesně chtěl, ty vole, let's go. Takový nový triček v téhle FIFA tuším a chtěl jsem ho vyzkoušet. Výborně, ale musíme si vyzkoušet nějaký ty tričky, že jo. Tohle bylo taky docela zajímavý, i když to vypadalo spíš, že kdyby mu utek míč od nohy, ale ne, to byl taky triček. Musíme vyzkoušet spoustu nových kliček, aby jsme nový FIFA neostávali za ostatními, i když já si myslím, že se dá hrát i bez kliček, jako. Já jsem odehrál v podstatě půlku FIFA bez kliček a vůbec mi to nedělalo problém. Salah, Anderson, Fabinho, Salah, jejda, to jsem trošku podcenil tady tu situaci, jako říkal jsem si, když se trefil z těch 50 metrů nebo z kolika, no 50 to nebylo, to vím, ale když se trefil z té dálky, tak to zkusím pravačkou, no ale pravačka mu už úplně nesedla, no. No, dobrá podnikovka, je, to je škoda, já to chtěl protáhnout ještě na Salah do prázdní, nevadí, do hry Jovič, podle ksichtu, podle něj místo Hazarda půjde, uvidíme, když to Benzema půjde do hry, OK. Napárek. Baví solovat, já teď zkusím střelu z dálky. Počajtle. Dobrá. Mě, jako s tím Salahem se mi hraje dobře, kámo. Ten má výborný shooting, výborně běhá, je rychle jak svině a umí driblovat. A co bylo tohleto za kicks? No to asi vystihlo loňskou sezonu Courtoise. Tady to jako vystihlo líp než jakýkoliv video, tady ten zákrok vlastně vystihl formu. Tohle to bylo pro nás, no to je jedno. Firmino! To vždycky řvali v celoňský FIFA. Firmino! Vždycky chvátý mají tým, když střílel Firmino. Něco jako Sergio Aguero! Je tu konec. Vítězíme 3-0, ale v té druhé půli jsme hráli spíš jako na pěkný věcičky, na takové aktičky. No ale upřímně budu se muset podívat na ty triky, protože ty triky zatím nedávám a budu se muset něco nějak naučit, aby to bylo prostě trošku dobrý z mých strany, i když já jsem schopný hrát i bez triků, ale sami víte, že občas je ten trik prostě důležitý. My jsme ale vyhráli tedy 3-0, jak si můžete všimnout. No a já budu rád, že zanecháte like, pokud se vám tohle video líbilo. Když se podíváte na stará videa, když budete číst moje články na Rujku, prosím, to zabudu nejvíc rád. To mě vlastně podpoříte i malinko finančně, protože z toho mám málo peněz, podle přečtení, jakože ne málo peněz, kdyby si stěžoval, ale mám z toho aspoň něco, takže pokud mě chcete podpořit, čtěte moje články, tady v popisku máte odkaz na Rujk Football na eSport Sexy, kde já píšu ohledně FIFA, hodnotit na různý ratingy, kdy nedávno vyšel článek o nejlepších českých hráčích 10 FIFA 20, tak se podívejte, taky tam vyšel například článek o tom, on je 10 nejlepších hráček FIFA, pak rozbor Mbappého a takových karet, takže tam určitě čtěte, tady vám já možná video, když si vzpomenu, no a pro tohle video to všechno, já se s vámi loučím a u dalšího videa, čau.